Takže dobrý den, já tu mám zase hru Skam a tady stojím u té základny, což je vlastně ta veliká. Jsem tam přijel samozřejmě po silnici tentokrát. No a jdeme se podívat uvnitř. Tak. Tak jo, to bádání trošku jinak nemám. Jo. Slyším bombra. Slyším nějak moc. Až tady ale katam křičem prosím teda to teda ne jsem si to všimnul to mi tak napadlo tak by ní mohl nepříjemně přijít. Ještě jeden brousek to udělalo 97 a je tak špatný. Ty katany už tady moc nějak nevěřím. Výbuchne. Někde vyprovokoval bombra od náma, tady. No, protože tady nic není. Ne, ne, tady nikde. Tady. Šmajdá robot asi, jo. Tak to tak. Tak jsem ten tak zkusil. Jak to? Tak vysoko, jo. Ono to. Proč? A jo, vlastně. A on je taky těžká, ale to zapomněl do prčice. Jsem si to neuvědomil. Ten je tamhle, ten sem dojde, jo. Ten sem dojde. Velká. Jsme to akorát tady běhli. Teď mají na linku, ne? Jo. Beru pod zpátky. Čepice. Ty pál, kávoviny. Bit. Adam.
To je zase brýle. A tohle mám. Ty uvidí, ne? Čile, no. Vojenská. Jsou ty blbouni. Jste. Ještě ne. Ještě jeden. S někde jde. Ne. Chod. Mě neměl vidět. Mě nemůžu se učupět. Šípry, ale. Vyměnit. Plaštěnku nechci. Medvídí, jo. Prošel, jsi jo. Ne. Shits. Ještě jenom počká. Počká. No.
von. Co jsem dělal? Samý brýle, tady to je vykáleli se ještě. Šile, 51. Ne, jak nám to bude slyšet. Čí ty kalhoty, to je. Ne, co jenom z prstů. Jam. Pojď ho chytám. Au. Čec. Lehni. Že už jsem vykladl, ale... Asi to bylo rychle, ne? Je tamhle. Trefit. No, je velký štěstí, teda. Au. On mě jako zase trefil, nebo co? Druhý holka. Jde nám ještě. C4. Jsem tady schytal, teda. Se hankrem. Tak. Čekuji, že se chvíli vydržet. Střel do nohy. Tvrdě. C4. Taky posežral, ještě jsem měl ty. Bandáž, nebo co to bylo. Tady jde u vás, tyba, ho. Na to. Já si jdu tady. Já chvíli asi počkám, ale to už kriví. Což tady já teď čekám, co se bylo. Krvadivné to je. Má víc, ne? Jo, na 1% vlastně.
No, v tom případě nejlepší se jak lehnout, tam ona vám to začne. B. Asi to mi dovojte. Asi roce. Krvavé oči, asi to máme, to asi to neviděli. To je to, ne? Šok, smrká strana tak krve. Měli jsme najednou velkou ztrátu krve, takže měli k tomu ještě takovýhle věci. Takže já počkám, až to teď doběhne sem. A teď budu asi léčit práškama. No, co to mi dost kázalo postavit jízdy skrz to bokta, aby mohl střílet, že jo? On skrz něj koukal, ale nestřílel skrz. Tak to jsem měl štěstí teda. Mám ty prášky tady. A? Bolí. Já už to pnu, jo. Třeba by běhala, si ji nechce, až by šťovku nezabrali. To vyjde taky krásně.
maska. Poviční tvrdím. Taky utíráky nepotřebujeme, že se dá všechno už utírat nůžem. Takže utírák tady trošku ztrácí smysl. Tohle je dlo. Teď já v krabici hozený. Aha, já jsem si vzal. Zažil si tady pár těch věcí komodnesu. Sice nejsou nějak kouzelní. Tady se docela slušně prodal. Jo, jinak jsem zjistil, že si můžu udělat kovový bedny. Že si začnu taky schánit nářadí. Já jsem se tady také koukal, co všechno smím. Ne, padá do building. Vždycky zapomínám, že tam přehodili. Já si smím udělat ty velký bedny. Že poměrně do železa hřebíky potřebujeme nářadí, anebo do nářadí potřebujeme prčic. A kolik, kdo mi to poví? Vlastně, no, snad nemoc, no. Jinak nevím, jak. Tak. Tohle tady kom jedno celkem, co bych nahážu. No, právě tu bych už nějakou bednu, to byl vlastně baťok. Do prčic. Já jsem se ho vůbec nevzal. Tak mě postřelili poprvý. Tak. Akorát zajímá tohle. Je prázdný, jo. Když si vezmu tohle vodku. Určitě prázdný. Nula. Kurá. No, takže jsem tu měl nějaký obvalit. Co už tak hádry, kdyby bylo nejhůř. Na tuto desinfekci, jo, tady ještě desinfekce. Plácat asi nebudu. Abych měl sakra práce. Asi jo. Co to provedl? Aha. Vyhodil z ruky. To není ono. B. To spadlo. Tady. A tak si tam dám. No, takže jsem tam měl sebou. Myslím, že mi tady těžce zachránilo život. Že to bych nedošel, že jo. Tak. Je prázdno, tohle to. Máme v autě a jdeme zpátky. Zkusím to proběhnout jinudy. Zkusím to proběhnout rovnou do těch hangárů tam.
takže potřebuji najít toho robota, kde je. To tam je kam. Sakra otáčí. Zabudu pak. Je tady. Jsem tady zle. Sakra, není mrtvej. Zaregistrovat čekaj mě zády. Přehle o tom, kde je. Vypadá, že jde doprava. Čic, jaká úla, ty. Aby vidět. Tak. Oč. Stovej. Na pravou práci. Nikdo není. Ty. Čepicete. Měl kusko. Někdo chvíli jako přímo tudy, jo. Chci přehlít. Další glok. Ale přeglokováno. To jsem si zvolil správně. Gloka. Ule, poruším tebe. Počkej, já už to mám vlastně. Si má taky docela slušnou cenu. Vlastně někde nešel. Ale kohle to bych rád ještě moc být stát. Kolik tak stojí ty rukavice, ty? Čekaj, máme náboje. Dopaskujem. No. U. 11 pikla.
Mám plyn, tady nepotřebujeme. To máte skutečně velký těžký. Sotník neberu. Jinak na tu 19-13 kudy dávat i tlumič, jo. To máme. Hleďte do kuše. Já si ale vemu. Nebo ne. Ale možná lepší ne, vlastně. Nevím, jo. Kde je? Je tady někde, jo? Jako chodí tudy. Tak to vědomu. Tak si to tak. Pojď to. Tady nějak naběhám, tě, než to tady vyběhám všechno. Co to radši měl sám oběc, tě. No, na tu druhou stranu určitě tu obědu. Tak. Tady máme všechno. Tohle to bude zase třídit, tě, já nevím. Co unosím tady ty šípy na víc té pačic? Přiti. Co jsou tam dva ty umělé vybrání? Škoda to tam nechat. Jo. Ale myslím, že si jeho obvazy nějaký máme. Dělej, stihneš. Jestli ještě ten asi dnes ze spoda, tě. Wow, pas tady je, tě. Au, uno. To je čtyřen. Střelen do kýla. Tak, připíjme. Schováme. Dobijem. Ale tady je prázdno. Jak to? Ještě dáme to B. Ještě tam toho, jo, už tam nenacpeme. Dobře. Tak. Ale třeba. Jdeme hledávat. Tohle se brýle. Tady by třeba něco mohlo být, ne? Tady jsou nějaký vojenský sklady. To je na 556, jsme ještě neviděli tenhle náboj.
ještě asi. K čemu nám to bude? Zase šíčku. Pice. Nějakou možnost. Vy se spodňárama, jo. Vypadá. Tak. Ani tady ticho, kolik mám ještě místa. Hm. Tak. Která prochází. A nule. Trefil. Někdo? Ne. To vypadá. Já to mu přebiju. Tak. To mám věci do toho rovnou. Ne, to máme nabití celkem noči. Tak. Tak třeba tady odsaď. Bunda. Více. To ty věci nějakou cenu mají, no, právě. Pročí kaloty, jdu pročit, skvěláme všechno. Když si hodím na hlavu, tohle, tak vypadnou ty brýle, že? Tak. Už nedáme nic. Tam můžu jít do ruky před dalším, no. Tady musíme se řadit. Před tím to necháme takhle. A dál. Se sem budu muset vracet. Chci. Naši rukavice. Naši veteru. To je další data bunda. Já si pamatuju, tak měli právě slušnou cenu. Hrdnička. Na 7. Keep paste, petlaj, 1, 2. Standardní. S kamupážním tým, podmechem na vrchu. Tohle je vlastně jaká? Část nějakého si... Ne, necháme to takhle na hlmu asi... Nevím, kolik může stát, počkej.
mi ještě poberu, ne? Jo. Mohli vidět, má nějaký smysl. 59, 90. Jsou úplně čistý, ale nejsou úplně nový. Tam to hledím. Oh, jsem se obával, co stane. Jsem se trošku obával, ještě to jde dát takhle. Dáme sem. No. Co dál? No, prvním. Všechno tady, co jsem vybral, poslední bedna. To je další větší vidění. Ještě ještě tak užilím. Jo. Tak, někde tady. Jsem zapomněl, že běžím. Samopalem v ruce. Sakra. Je. Pak se otáčí. Se nedopadlo dobře. Asi tady na něj počkáme. Ještě něco takhle z druhé strany. Často jich stávalo takhle venku, že jo? Proč jo? To je právě do řiti. Tak to tady. Já ho nemám tam dát. Takže nás po mně vidějí. Tak jo. Když jsme to vybrali. Přemýšlím, že pojďme moje zpátky k tomu traderovi. Takže kde já narazím na nejbližšího tradera. Budeme sbírat tu železo, tak ty krávoviny. Abych se mohl udělat ty bedny. Tak, co teď? Já to asi oběd, jestli to nechce obíhat. Je to mít to auto strašně daleko. Tak to zkusím takhle oběd, snad to bude teda. S tím raněným ptákem postřelený vozidlo. Au, čo to tady? Nejde moc dobře řídit tohle. No, prostě Velorex, že jo? Prostě Velorex tohle. Která má to kolo na jedné straně. A, ježiš, mane, odpůjte. Je rozfákáš. Prý. Tak, tak to zrovna tady po půlce krásně. Jsme měli někdo narazit na plot. Tady je. Přesně ono. Chci. Lidi. Najíst nějaký hlad. Jo, to noční vyhodí, ale taky nechej.
My jsme někde přišli od ty brýle. To mě tam určitě vyhodil do toho auta. To vyhazovalo všechno. Tady jsou. Tak. Já mám zase hlad. Ale jestli třeba tohle, počkej, jak jsme vůbec. Že to je? Že ani nevím, co to je. Jestli třeba tohle ještě. Teďku si dej taky, ještě. Ačko dobrý. Že to snesem. Tak to je něco lepšího. Takže, počkej, se pozdě. Tady si dej nějakou olivu třeba. V paměti tohle si dej. To by zatím mohlo stačit. Takhle. Si cucně mlíka. Ale jak tam leze to káčko nahoru, to zeleninu. Tak, jsme na tom vodu, blbě. Jí nasáli málo. Musíme doplnit ty kutiny. Asi dáme, to bych dostat celý úplně. Tady ten mám přeplácený žoubek. Dobrý zatím. Tak, tady zahoď. Jdeme na ně. Teď kouknu na tu věž, tady je jedna. Se koukneme na věž. Toho chtěl vyhled a... To je 45, když jsme tady našli. Sice pěkně hnusný, ale aspoň něco. Tady leží asi od druhé světové války pravděpodobně. Jo, očkej, bacha na tohle zase. To je trošku těžší. Si zase něco neuděláš. Tak. To by se mohli vzít luk. Kouknem. Vypadá, že nikdo není. Noha. Není noha tady. No? Co jo? Dobrý. Tak to tady prohlídneme. To je další tady ty kalo. Já na ně nabírají moc místa, nevím kolik stojí teda, ale to je zase druhá světová válka. Moment. Kalibr 3.0, hle, to máme. Ne, psný, žeru. Nějaká kola hnusná tady je. To není zajímavý. To občas takhle udělá hnusný tajny. To je nechci. Chci ještě nahoru. Cigára nechci, to taky nechci. Jdeme učit. Nic.
Oni byli tady, ale nějaký černý, černý, tři černý. Tak, jo. Jo. Je teďko v pouze přinášet. No, jenom to nejde, jo. Jsem přišel právě asi o všechny šítička, prčit, tak nic. Příště. Tohle mi nevypadá úplně nejhůř. Já bude nějak 45 zase. Sem. Tak, ještě kdyby něco tady. Čas. Co vládí? Kravina, kravina, kravina. Čele černá. Říkám, nějaká rozkladá, nemůžu mi to znát. Takže nějaká zapatovaná. Je možný tohle. Ale sakra. Sakra. Toho je. 22 tady je, hele. Puška. 73, 77. Tak to si asi zaběhnu do auta. Když to dám takhle, jak se tam nevejde. No to je... Co mě mrzí i ty boty. Udělal nějak jinak. Ne. Ještě to už udělal já takhle, ale to neček. A ty boty prvně v díku. To by tam nedám. Dám. Třeba. Co se potom nepobleju. Ale ta puška mě docela těší. Maťužik. Nějaký já nevím, když škoda proti něco. Se tu meč. M5, hele. Ten já ji prodal, jo. Je ten Maťoch, ty to sem. Chci odníst. Samozřejmě Maťo hodí na zem, jo. To jde taky vybrat docela násilně. Nic. Jak to? Jak to pozor, to je novinka. A to uděláš tu puškou. To už jsem nejdeš otestovat teda. Počkej. Si pušku do ruku. Tak to nějak jinak, aby to nešlo hodně. A jo. Tak bacha, tady je změna. Jo, někdo námitkoval s tím, že na ten potom žebříku, to je pravda, vyleze i s tou puškou v ruce takzvaně. Takže tady máme změnu. To jsem nedávno říkal v nějakým videu, nebo by si na to lidi dávali majzla. Ten půlkem. Máme to lukem. Tady tu postel zase. Mám je pocit, že tak je zbytečný, jo, ale... To je zase pivo. Tady není nic. Si to odnesu. To jsou změny, se bych se nikde nedočet, teda. Budu dále hledat, ale... Co překvapilo?
A teď mám ten baťůk jako kde? No, nechápu to jině. Ne, jsme si brali asi do ruky ten luk. Nejetli. Ale já fakt jako nevím, kdo to... Počkej, já jsem si to MP5 nechával, ne? Já jsem říkal, že mu ji neprodám za ty prachy. Že na ní máme tu myč. Bezba. Jdeme ho opravit. Auto opravit, umyť opravit. Tam toho tady je. Kráso. To budeme házet, tady se sem ještě vůbec něco. To jo. Takhle. Ne. Pojď třeba sem. Pak na to udělám ty bedny. A... Jo. Teda píčou blok, ale to vlastně je glok. To ta bereta. Takhle. Přitom tady trošku dávat řád. No. Takže moment, ještě udělám, abych na ten nezapomněl, ten pomič, já se ho vyndám. Takhle vyndám. Třeba si ho dáme, tak. Na ten baťůžek. Jo. Si zase opravím, už nejde to šítíčko za. Kam si ho dám. Dávám tady ještě. Či se taky někam dá čikovně. Nějak 30. Dám. Tak. Tohle máme docela dost nábojů. Myč na to sice není. Ale se dá sehnat nebo vyrobit z toho filtru a tam jak dlouho vydrží, takže můžu si na to udělat tu improvizovanou optiku, až nejdu nějakou trubku. Takže to teď opravím. Ještě něco jsem chtěl opravit, jsem říkal, že to neuměl, to bylo to pouzdro. No, to pouzdro, kde ho mám? I, toho. Opravíme tohleto pouzdro. Tak, tohleto zkusíme házet sem. Ale ještě nějak je. Tak se to tam vyjde takhle. A. Rukavice zase tady nějaká, to už jsou tam dvě ty rukavice. Tři rukavice, ještě jedny. Dva je. Nic dobrý. Tak tady vyhoď. Si ven. Odevři toho luka, nemáme nikdy ty náhradní díly na něj náhodou. Tak, s tím, tady dál, nevím, skutečný bordel. Hruza, ty. S tím. Nějak rychle vyházet. Se někam dám jeden baťoch, ještě nějaký baťoch, baťoch, se vyjde zhruba takhle. Tak, tak. Co má kvěry ještě, kdy se vyjdeš přesně sem, ne? Takhle, třeba má stejný rozměr. Nemělo tolik bolet. Tak.
nebo třeba nějakou bednu. Co nejde, jdeš. Tak jdu. Si vydám někam se. Dobrá, bude. Pojď sem, třeba sem. Se nevyjdu, šakra. Co se vyjdu, krásně. Kaloty. Takhle. Takhle. Aha. Taky blbě. Já sakra. Nejdu botovej. Nejdu botovej. Ale helma ještě. Ty váho. Musím se udělat bed. Jo, tady mám ještě noční vidění. No nevím, nechce ho nálam. Jo, to se schodilo ty brýle. Kdy mi vyjde. Ale nevím, s tímhle pokoj. Tak, jak jsme na tom, prý, taky dobrý, takže jdeme tam zpátky, kam. Vypadá, že ho ne. Takže nahoře jsme byli. Tady jsme to vybrali, chci ještě proběhnout tou kuličkou, nevím, jestli půjdeme dolů, asi ne. Co pak leze blbě strašně. Je to lepší pak ze člunu teda. Já jsem taky mohl ten člun prodat, mě tak napadlo jenom. Tam stojí to městě furt. Tam jde. Sep. Kdy mě uvidí. To bude rychlejší. Ale od mě vidí hajka. Drej. Co tě tady nahání, ty? Bude tady ještě po mě střílí. Trošku jsem byl tady brutální. Tak tady jsem se tady s tím moc nemazlil. Robota jsem vlastně považoval za soupeře. Takže sice velký, hloupej a neobratný. Ta postava sice není moc rychlá, ale bohatě to stačilo. Jsem si pak poslední chvíli právě uvědomil, že zase... Na dvajci. Tato postava není tak extrémně rychlá, teda jsem vždycky byl zvyklý. To je... Kdo byl rád, nepojďte se nechválně, a nejdeme hrát, nepojďte. Takže vlastně improvizovaný udělat. A srdeční vidění. To je 40, počkej, tak pojďme ho nebo trošku lepší. Zase 45, prosím tebe. 30. 67, máme takhle. Máme takhle. Po trošičku lepší pak. Mám nábod. 45, to je nějaká konzerva. No, Frej tady chodí, hledá, nenachází. Se nějaká kapostel. Já si to tady v klíně vyberu. Vůbec si z něj nedělám starosti. Děvá ho.
ten Mohsin, co tady dělá? Tady nemá být ale Mohsin. Bláho, ty mě teď koutila těžce nasa. Jak to, že myslím tomu Mohsina? To je jako od vás dost nesportovní, uči mě teda, ale... Mohsin, jo. Kde je tam? B. 50, kdyby jsme mu měli 10 kila. Beru, počkej, teď ty pistoly, ne? To by malý dobře být. Zajímavý. Tak hodin. To se zatáhlo, je odpoledne, ale zatáhlo se. No, to je do týhle padesátky. Ale ne, to nechci. Úplně na prd, Sankler tady. To je nějak moc objekt asi. 4, to je. Ještě tam jde. Ještě pásku. Asi na ty, oni se nasadí. Pěknýho, ale to je jako zákeřní teda hry. Práce moci. Ne. Je to masky, je mu to malinký nějaký. Maskování na kver. Beru. Štěpice. Asi sklad štěpice má to pravděpodobně. Voják se chtěl čepici, jak si jsem zašel na pasovanou. Tak, jak to ne, to je bajonet na kara, to nemyslej vážně, ty. Tohle mám, to je mindrák, ty. Ježišmarja, co s tím? Musím odníst. Stejně jsem. Čekáme až... Kde jde? Kráso! To je fakt nějaký ten baťoch, tě. Čato za chvíli bude někam dál v tom autě, tě. To je... Objezí ravioli, nebo něco takového. Teď. Ještě něco do ruky, teda. Si radši vezmu, než vám jdu, Google Patra. Chyba, až budu tý střílet, já zjistím, že tady to není jen. To je. To hoří. Kde? On se tam kousnul, ten Magor. Co potom, že asi nedostanu. Kde? Co tam provejte, že to tam takhle hoří. Co to bylo? Kde se to? Jde docela nahoru. Pohořej nohy. Nevím. Jo, viděl. Počkej, já musím písat, jo.
to je ten, co tady chodil, nebo nějaký jiný? Jo, to je někdo. To je nějaký jiný blb, to je. No, ten je tady. Tady musí ještě jeden teda, případně. Ten je tady. Tady tomu robotovi ruplo krechne normálně. Zavři to do prčic. Nějaký magor? Se vrací. Dobrý. Oni se tady... Ty vole, to vyžil. Proč? Ty vole, když jsem to přehazoval, ale... To je hlavně ten bomber podělaný. My se tam spolu pohli, no. To jsem... Co jsem si to říkal, teda? Co jsem si to říkal, jestli se tady objevili mezi tím, teda? To on? Tak jsem si to říkal, teda. A ještě jeden. Tam někde zahodil tu pistoli. Že vás tady je, teda? Není možný... Jasně, jak jinak, ty. Tak si mě tak mohl zahodit. Dobře, tak jo. Ne, ještě chvíli počkám. Ale silně pochybuji. Jsem to běžel. Určitě. To jsem běžel, ne. To bylo to svět, jo. Já chci, že už jsem ho zahazoval tady někde. Určit. Čekej, ne, vlastně ne. Tak jsem teprve dostával první řachy. Jo, běž, tady někde vzadu, to není. Tady není. Počkej, nebo... Moment. Teď mám. To není on, ty vole. Já jsem ztratil toho nabitýho. Za co půjde, chybí mi tam ta baterka, že jo? A ten tlumič hlavně, teda. To stále není pravda. Tohle, jak se mi tohle to podařilo? A já jsem tady s tím už střílel s tlumičem, tak teď přece někde musí být, ne? Kam by zapál? Proč držím v ruce úplně prázdný kvér a přitom jsem s ním střílel? Já mám tohle. Zapadne do pouzdra. Vypadám, já když jsem tady klízel ten kvér. To je zajímavý, předtím se prohodí.
a na závěr ho to vyhodíte. Tak zase, já jsem tady, když jsem střílel, ještě tady, nahoře, tadyčka. Je. Tak tohle, to jsem byl úplně blbej teďko. Co se tady stalo? Jeden kver v pouze, jeden v ruce, zmáčknete to, měli by se prohodit, dá se to jenom s tím prázdným. Nepochopitelně ten. Tak tohle už nikdy nedělat laskavě, jo? A přijde to u kvep. Tak. A tam to zmizelo naštěstí. Ne, proč? Ne, ne, možný tohle. Šakra, práce. Dobře, to už. To je. Co to dá? Tam. To nevím, co to dá. Aspoň takhle. Jo. Tak, aspoň ten. Tady. Čekaj, že to zase. To je nepřebít. On je plnej. On bude plnej. Hop, se byl. Zásobní. To tady. Tak, pěte štíčky. Na pásku. Wow. Musit, co s ním? Musím udělat někde ty bedny. Co mi to se za chvíli všechno nevyjde? Jsem se nevyjde, jo. A jo. Co tam jde? Aho. Já nechci odezdávat. Tak, to tady máme. Tak, takhle ještě sem. Tohle dáme taky sem. Pačic. Jeden zásobník. Chybí mi jeden zásobník právě. Tak to. Já ho držím v ruce. Mývá jsem 3. Jeden je v pistu. Takhle. Jsem ten kvér, co jsme měli. Vlastně, on je tady. Je divný, to je. Nepochopil vůbec, co se tam stalo. Ale vůbec jsem to nepochopil. Čistě co je záchod, to je. Nerad, aby nás to přepadlo někde v boji. Kaš. Jo, ale zrechtovaný zase budem asi, tě. No jo. Co tady opravíme? Češku zatím asi nechám. Se z toho něco nevypadlo. No dobrý, jo. Dlouhá je. Ale já měl taky to tušit, že se tady... No, to je bohužel, tady se to děje takhle, no. To projdete čistým, když jdete spát. Tak jsou tam. A je nejlepší tam také nakouknout, vody, vrátit se, oni tam budou, pocílit si to. Bude klid. Jeden. No.
pocit, že tady byly dva. Někdo, bombra jsme sejmuli. Jsi něco hejbeme bez stromu, bez stromu. No věci se to neobjevej nový, to se nebojte. Jenom ty zombíci. Sice kam jdeš ty? Runa sajem do prči. Jsou proč. Ne. Co je bylo vzadu ještě něco? Já jsem vybral první, druhý, nebo? Padneme. Slyšela před smrt. A pak by mě zajímalo, co tady bylo za mangora. Tady zaseknu, jo, já nahoře. Který se tam zaseknu. Tady jsem byl, že jo. To je... Jasně. Hořily ty nohy. Počkej, tohle jsem vybral. No. Jo. Tak, co jsme tady nechali? Nic jo. No, tohle. Když to tam nesítíte. Co se nepomůžem. Vybrávat. To se na mě kouknu ještě vedle. Sknu. Au, au, au. Jo, není. Vy, ráda. Zase brýle. Snad nejsou uvítí, ne. Světlice. A? Když tu jsem. Pojít na to, na tohle ne. Tady ne. Tak. Sopka, šle. Čepice. I čepice. Tohle se nám se smívá, začíná se nám smívat, ne? Musím řešit. Ne, minutové smívání. Tová tma. Ráno, včera noci. Ale, ver. Slyší. Třicítka, tam prdím. Třicítka. To jsem. Rychlá. Vypadá ve vestě. Ojo. A ty čanda tě. Nakrát. Nahoru, ne? Jo. Vlezu tady v okne. Tak. Hop tam. Jsem kam nevidí ty dveře. Dá schovávat. Kráso. A to je moje srandy. Šouvky si tady dělejte. Věci pěkný. Vypadky. Už jde. Au, au, au. Jdu za autě.
tady kousneme nějaký zmrzliny, nebo co to je. Dává. Já bych na to zapomněl. Se. Já to zapomněl. To je na prd tohle. To je špatný řešení tohle. To mi tady musí někde svítit furt na monitoru, to prostě nepociťuju, tak všechno to můžu myslet. To je zase po smrti, to tak tohle mi začíná fakt jako těžce vadit, ale... Že vlastně... To wow. Mě takhle neměl vidět. Ale čumí jako dopředu. Ty jo, není. To je jenom průván, kde dveř mi. Mám žízeň. Tak si dáme ještě zmrzlin. Říkám, že tady nikdo není, tak jsem nelest. Čemu nerozumí? Nikde nezahodí. Přišlo. Dobrá. Jdeme do ruky. Kde je někde vpravo, jo. Tak. Kraťasy. Nekejvej se furt. Něco to má zazvět, co mi dá s tím, co úplně, nebo... Šikouty... Já pojedu asi zpátky k traderovi, to je další. Ne. Jak to, že ty vole, vypadí z toho, že po ní střílí. Kdyby mě viděl, mě nebudu vidět. Já jsem zhora, tam někde viděl, když mě trefil, co mě teď takhle ze zadku klik. Říkám, tady nikdo není. Jenom kapek kohoutek. Už to hajdu. Jak mi tady jsem, tak to zrovna říct, kam jdeš? Leva nebo prava? Nahoru. Tady jsem to skončil. Zapomněl. Ono je to všude stejný. Já nikdy nevím, kde jsem skončil. Se kohoty. Teď stáli bez, tak nepamatuji, kam ty taktický píčic. Člověk ještě aby si psal tě.
Ale to jsem ještě neviděl v žádný hře, aby jsme to měli zápisník. Že mohlo někoho napadnout. Tak, dále. Zad ještě jednou nebo ne? To je. Puk. Skoč. Nahoru. Čup. Co se odebří? Preventivně. Když běhn. Počeli první na baterky raky. Se do nohy jde. Vidí daleko vůbec. Kdy? Jde. Chci ten vyjádat ten byt. Zatím jde, jo. Tak jsem se skončil. Jde. Jde. Chci zase. A poznám, jestli se zastavil. Tady chvíli, no teď se to stavím. Tak to je zpátky, jak je tu za chvíli. Pomakaj, uá. Jale. Ne, to chvíli není. Ne. Dobře. Teď. Stojí. To by se podrobá na vod. No a tím tady asi končíme, pravděpodobně to je taková ta nejsnadnější část, která se tady dá vybrat. Bez jakýkoliv velkého nebezpečí, když se nám ukázal, že zase tak je problém není. Se dá vlastně... Krásu! Bude tam ještě jeden. Mě to nohou, čau. Měli stihnout. Někde je to ne, to zavřít by se tu. Kde jsem jo? Kde byl? Chytil. Tady takhle. Tam srandičky, ve skutečnosti bych tam někde ležel, klepal se jak drahý pes. Pravděpodobně byl možná i pochcaný. Taky krásu. Tam ho asi nasa. Právě. Ještě za mnou poslal jeho dávku. Tak to bylo jen tak na závěr. Tak. No, to bude uklízet. Ale já to tady nechám, to mi pokoj všichni. Pokryl, no. To uklidí, tohle. Hele. Dáte srandu ze mě, ne? Ne, jdeme k Vaderovi. Čekám, to se možná něco ještě vyjde. Tak. Čekaj, tohle. To si já všechno nechám. To je
ještě nějaký kaloty se tam vejdou. A na prd. Co mohlo být ještě tohle, ne? Na ližo to nevyjde. Ty bláho. Kousek. Kvério. Nic no, nebudu nějakým způsobem uklízet, tak smyslu zbavenej. Ale to tam nevyjdete. Vůbec nevím, co s tím, taky na prodej, nevím. Vůbec nevím, to je mimo bordelu. Ještě takhle šupky nahoru. Musím něco ještě vymyslet, ale nejsem si úplně jistý. Takhle. Ne, to si chci nechat právě. Teď asi. Ještě nejsem úplně jistý, teda, ale to nevychází. Třeba se nebaťo, co je ti kam umístit. Chvíli teda jenom. Tím jsem. Ty krátule, ty hoď. To jsem se tady napakoval, tě, jenom to kolo furt chybí. Tak. Ale to zatím dáme. No já musím k tomu traderovi. Aha, to se taky nevejde. Máme, tak potřeba ty bedny. Potřeba ty bedny. To je všechno vyřešené. Ty vole, proč si dej tady domů? To je tady nejblíž. Ještě, tak tamhle ty baráčky. Ale tam jsou ale ty auta a takovýhle ty královiny. Co si zajdeme ještě podívat, třeba budou bedny. Styl tam je, kde je větší trader, až tady jo. Tak počkej, jak asi jo, tak to asi vezmu sem. A k traderovi, vlastně. Tam je báze vojenská. A ta hustá, tam se vždycky dostal, že jsem na klávečku. Tak jo, ale já jsem se asi tady trošku zase, kolik je. Vlastně, přesně akorát. Takže pro dnešek to tady celý běh chodí ženský. Tak, takže já to tady pro dnešek ukončím a uvidíme se zase v dalším díle, budeme řešit už máš den. A budeme řešit další věci. Kolo furt nemám, jezdíme Velorexem, takže zase v dalším díle. Zatím díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.